Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Tohle to mě zajímá trochu, pak si dáme trailery a pak Zelda. Zelda a spaní, teda aspoň z mojí strany. Eee, nejzajímavější díla Stevena Kinga, která stále čekají na filmování. Jsem přímě zvědavý, co si vymysleli tady, kdo vůbec, co si tady Jakub Vopelka vymyslel. Stephen King už zásobuje knih pectví převážně hororovými bestsellery přes půl století. A většina z nich se dočkala filmové či seriálové adaptace. Ty fakt je až tolik filmů Stephena Kinga. Jsou mezi nimi některé z největších a nejlépe hodnocených snímků historie. Pravda, no, speciálně fakt Shawshank a to s tím, to vězení, to Teď mi hrozně vypadává to jméno. Mrzí mě, že jsem. Uh, momentálně v Kyrech terorizuje prokletou rodinu děsivý přízrak Kostlivec. Jeho King zařadil do sbírky povídek noční směna roku 1978. Ten film já jsem si chtěl zajít, jo. Tak trochu. Už se na to nechci zajít. Výborná práce. Jehož King zařadil do sbírky povídek Neční směna už roku 1978. Není jediným kvalitním příběhem, jenž hororový guru v různých formách vydal a které dosud odolávají plnokrevné mainstreamové adaptaci. Kostlivé si desetistránkovou povídku o muži, jenž popisuje různorodnou minulost. A můžeme si tady Přehlížené texty, povídky, romány se tím dočkali maximálně dobrý. Sembrána, dlouhý pochod, já jsem si říkal úplně dlouhý pochod, to snad ještě nesfilmovali, ale pak jsem si říkal, že možná už jo, ale evidentně ne. A oni už sfilmovali, jo všechno je definitivní, na to jsem teď koukal do knihovny. tady. Teď jsem na to koukal do knihovny, úplně. to by si zasloužilo adaptaci, to je docela dost fajn. A co to? Uh, fuck, jak se to jmenuje. Právo nálezce už filmovali? Nebo nesfilmovali? Policejské knihovny? Zajímavé. Dlouhý pochod je úplně legendární, že jo? To jsou taky ty lidi, jak prostě jdou a, a jdou. <laughs> Co to je, tam... Nevím, jestli na hodinu a půl takový filmík by to mohlo být mega fajn. Uh, svůj vůbec první román King napsal už na univerzitě, jeho téma se z hlediska vývoje žánrové kinematografie ukázalo být nadčasovým. Děj se odehrává v budoucnosti, kdy totalitní vláda pravidelně nutí 100 pubertálních chlapců k účasti na pěším pochodu z Maine na Floridu, zhruba 2200 km. Akci vysílá Národní televize a háček tkví v tom, že chlapci nesmí zastavit nebo zpomalit pod 4 míle za hodinu. Kdo toto pravidlo poruší, toho přítomní vojáci zastřelí. Vítěz může být jen jeden. Příběh vycházel z tehdejšího strašáka větnamské války, kam se dva plnoletí mladíci rovněž mířili pochodovat na smrt. Žánr King předběhl podobné a převážně béčkové náměty, v nichž se budoucí společnost baví i zastrašuje krvavými hrami, které kinematografii zaplavovaly od 70. let. Ať už šlo o exploitační cestu gladiátorů, běžícího muže, rovněž dle Kingova románu. Jo, to jsem si říkal, jestli... Ne, počkat, já fakt měl pocit, že jsem viděl... A tady se měl někdy znovu podívat. A running man. Populární Battle Royale, již v minulé dekádě vykradli Hunger Games. To je Battle Royale, na to bych se jaký znovu někdy kouknul. Z jakého je to vůbec roku? Pede, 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 pede. 2000. Neuvěřitelný, že je to tak starý. Takové pochody, co zavedl Street Adolf a jeho japonský císařský kamarád. Tak mi plakát hodil do chuti si to pustit, že jo? Já jsem si myslel, že dlouhý pochod už nějakou adaptaci máte. Říkat Stephen King, Long Walk Movie. Že jo! Já jsem si to myslel. Je to. Ne, aha, to si teď teprve točí. Bych přísahal, že to až existuje. A ono ne? Dobře, no. Tak to by určitě měli sfilmovat. To je takový vizuálně celkem normální prostě ten dlouhý pochod. Nebo verzi běžícího můžeme dělat Edgar Wright. Ani nevím, že se to začít znovu. Running Man Remake. V roce 2021 Pictures oznámilo, že udělá novou filmovou adaptaci novely, která bude víc věrná zdravému materiálu. Edgar Wright bude režírovat a znovu si představí příběh Jo, no, no, dobrý. Takže jo. Oznámili to teda v roce 21, jo? Takže... A od té doby o toho, o tom není ani slovo, takže jako... i je trochu otázka. Lovecraftové knihy mají málo adaptací. Teďkon vyšla jedna nová komiksová od Krve. Dál existuje stará taková sbírka. Tamhle někde jí mám. Komiksu. A... Co se týká filmových adaptací... Uh... Barva z vesmíru, film z roku 2019 s Nikolasem Cagem je docela OK, ono to má ty hodnocení, ale reálně je to normální adaptace přímo Lovecraftovi, povídky, uh, color uh, out of space, že? což pokud, jsi, pokud budeš číst Lovecrafta, tak na to určitě narazíš. A uh, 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 oni, nevím, jestli nějaká další kraby by stála za doporučení. Je to samozřejmě seriál Love, myslím, že Lovecraft Country. County, Country, já teď nevím. Lovecraftová země, je to Country. Který je, no. taky, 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 Ten, ten mi přijde horší reálně než ta barva z vesmíru. Ale teoreticky. a... p, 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 Pak je co je dál, ty jo? Myslím, že normálně Call of Cthulhu, že jo? je nějaký film, který je taky, jo, 2005. Tady to. Ne, hádám dobrý. Tak nějak. Překvapivě to má suverénně nejlepší hodnocení, ale je to mega starý. A já nevím, no zase reálně, prostě nějaká úplně úžasnost to není. A Lovecraft ta země byla tak špatná, jsem byl Kanga. No ne, mě to prostě moc nesedlo. Barva z vesmíru podle mě... Já si myslím, že reálně mě barva z vesmíru baví docela dost, jako. Uh, ne, že by to bylo nějaký 10 z 10, ale přijde mi to jako docela dost fajn film. Tam hodně lidem nesedí tak úplně ten tón, jakým hraje Nicolas Cage v porovnání prostě s že ten film se celkově tváří tak jako vážně. A já nevím, já jsem v Lovcraftovou zemi prostě ani nedokoukal, jsem nějak viděl kousek ale taky jako, mě to mě vůbec nebaví. A, takže nevím, nemůžu úplně soudit, možná se to na konci nějak jako mega rozjede a začne to být zajímavý. A jinak jako doktor Kaligar, jak se jmenuje? Fuck. Ježišmar, já to najdu podle toho, Gelma Del Toro, Kabinet Kuriozy, Doktora... Ne, Gelma Del Tora, přímo jsem idiot. Teď v tom jsou dva díly, který jsou strašně Lovecraftovský a jsou to ty dva nejlepší díly. Je to Pitva a ten Pikmenův model. Takže jakoby... To mi přijde jako asi reálně nejlepší vizuální tak nějak díla na téma Lovecraft, přestože nejsou teda to adaptace přímo jeho ničeho, ale reálně tyhle ty dvě věci, kterým můžeš kouknout úplně ve váku, on ten kabinet kuriozity sice seriál, ale vůbec to na sebe nenavazuje, jsou to krátké příběhy a to samý bych řekl, že je Love, Death and Robots ve třetí sérii, <laughs> hrozně netuším, pak ten robot, třetí, děsivá výprava. Námořník, ne, jo, jo. Je to ono? Myslím, že jo. Vyškat. Bad traveling. Jo, to je ono. No, jasně. A ještě tohle, no. To je úplně skvělý taky. A, t... no, prostě je to takový hodně Lovecraftovský, ale není to teda adaptace právě ničeho jeho přímo. Ono to není strašidelné, je to prostě divný. Jo, no, hádám, že to s tím souhlasím. Ono to není strašidelný a je to prostě divný, no. A to je právě, <laughs> co mi na tom nesedí. Já, já, myslím, no, mě to, mě to upřímně vůbec nevadilo. Ale uh, upřímně, zní to divně, ale tady z ty tři díly z různých jako krát seriálů prostě, nebo seriálů z různých sbírek krátkých filmů hádám, mi reálně přijde jako nejlepší Lovecraftovský adaptace, co existují víceméně. I když ani jedna z nich není teda přímo jeho adaptace, ale jako nejlepší vizuální reprezentace Lovecrafta, co se dá skouknout v podstatě. A... Uh, jinak nevím, ono určitě existuje hrozně moc těch, že jo, počkat. Lovecraft, Ovis. A barva ze šmíru, to druhá reanimátor, to je, já To je dobrý, to jsem kdysi viděl. To, tohle je dobrý. To je podle Love, je to podle nějakého povídku, to jsem ani povídku, a myslel jsem čet všechno od Lovecrafta. I nebo jsem zapomněl pořádně, o čem je ten... Našně, studentové. OK. Tak tohle je, tohle je fajn, evidentně je to teda adaptace Lovecrafta. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.